Čau, tady Jendy, vítám vás u dalšího dílu Strange Simulator 2013. A tentokrát, jak můžeme vidět, teď nevím, jestli ukážu správně, protože si zase nemůžu vzpomenout, jak tam budu pak dávat tu kameru, takže někde tady určitě máte teďka, vidíte právě před sebou tuhle úžasnou červenou lokomotivu s označením BR-232. To je nové označení německé, ne naše, ale ty lokomotivy jezdily i u nás. Říkal se jim Raguliny, nebo taky Ludmily, a tím se ještě nějak takhle, myslím, jako že Ludmila se jim ještě pořád dneska říká v Německu. Nevím, jak je to v překladu, s tím možná říkají Ludmily, ale to bylo trochu divný. U nás to byly teda Raguliny a byly to mnohem starší verze, já ji tady mám, počkejte, já vám ji ukážu. Takže jsem tu zpět a vypadaly asi nějak takhle. Není to teda úplně přesný model. Ono jich bylo těch druhů mnohem víc, ale tady to je jeden z těch, který u nás jezdí. Vidíte, tady má ty. Vidíte to? ČSD. A bylo to označení T679. A tady to je zrovna 2002. T679 2002. Zajímavé číslo. No a jak si můžete všimnout, tady ty vypadají mnohem modernějíc. Mají už tady dvě světla, což tady ty ještě u nás myslím ani neměli. To znamená červený a bílý, prostě jakoby koncový a poziční. A mám, dal jsem si tu rovnou dva druhy, jeden je, počkejte, já si tady zmáčknu tohle, Deutsche Bahn Railion Logistics, což je tady jakoby Deutsche Bahn Cargo v podstatě, jeden z takových dceřiných společností. A potom je tady klasický Deutsche Bahn. Ty Raguliny jsou v balíčku asi 4, mám takový pocit, zase je to placený model, bohužel, kupuje se to přes Steam, ale určitě se to dá i někde stáhnout, když se podíváte. Takže, čím bychom začali? No určitě začneme tím, že si vezmeme teda do kabiny, navolíme si směr, jak vidíte je tady volant, což je úplně úžasný prostě, že tyhle ty mašiny mají volant. Někdo si z toho možná bude dělat srandy, ale ne, opravdu se s tím nezatáčí, jakože bysme uhnuli, ale přidává se výkon. Já se omlouvám, fail. Teď, když máte spuštěnou dynamickou brzdu, tak vám to výkon nepřidá logicky, protože nemůžete zároveň brzdit a zároveň přidávat, takže... Slyšíte, jak krásně chrochtají, to je úplně boží tohle co! Takže jo, už bychom se do toho měli pustit, já jsem se tady přichystal rovnou teda dvě lokomotivy a tamhle máme vzadu jenom tři vozy a teďka najedeme na další soupravu a připojíme si to. Teďka už jedeme, nainstaloval jsem si tu novou trať, respektive tu dodělávku té české tratě. Tady si vohneme stínidla, mi nám nesvítil sluníčko do očí. A takže teďka už tady máme i další kus jakoby té tratě, budeme najíždět na tu starou, kterou jste viděli v minulém díle a teďka si hezky projedeme ten nový kus té tratě, jo? Abyste to viděli. Takže odbrzděno máme, dáme tam směr, zapneme si světla, vám ukážu, jaké mám krásná světla, tak, on už tam dokonce popojíždí. No a jdeme na to, přidáme tam. Tady je myslím maximálně 40, takže abychom to zase nepřepískli. No a jedem! Jak nám to krásně jede. To je paráda, že ano? Tak jo, trošičku přidáme, aby jsme tady nebyli do večera. Takže teďka jdeme právě z takové jedné vlečky, která je tady nově vymodelovaná a pojedeme do nově udělaného nádraží, které se jmenuje Vlkov. Budeme trošičku brzdit jinak teda, když už jsme tak nějak zajízdy, tak já budu dále vysvětlovat. Takže toto je diesel elektrická lokomotiva 6 osa. Vidíte, že má jakoby 6 kol. To znamená, že je 6 osa a budeme muset tedy jezdit podle pomalejších rychlostníků. Ano, 6 osa lokomotivy mají speciální rychlostníky pro sebe a tím pádem budeme moci jet pomalejc, než by v tom úseku mohl jet normální vlak s lokomotivou, která má jenom 4 osy. Respektive ono se to... Já bych vám to řekl přesně, abych to neřekl. Jsou to rychlostníky platící pro hnací vozidla s přechodností číslo 3.
Abych vám to řekl úplně přesně, zrovna jsme to nedávno probírali. Napit. Stejně to u nás nikdy nepojede, teda je u nás ještě pár elektrických lokomotiv, které jsou 6 osí. A ještě je tady čmelák u nás jezdí, což je... To vám asi nevysvětlím, když nevíte, jak vypadá kocour. No a někteří z vás vidí, jak vypadá kocour, no tak já vám tam možná pak někde... Tak jinak, teď tady máte před sebou obrázek, takhle přesně vypadá čmelák. Vidíte, má taky 6 os, tedy 6 kol. A ten taky musí jezdit podle těch rychlostníků. Ten bohužel ještě není udělaný do toho Railworksu, ale kdyby byl, tak to by bylo taky luxusní poježděníčko. Možná, že bude nějaký ruskej, ale to si nejsem jistý, takže radši abych vám nekecal. Jo, jinak, tady mám krásná svítilka. Jedno na pult a jedno tady, jakoby, tady, na, tady to, vidíte, na celý stanoviště. Tak, a my si tady takhle pojedeme. My jsme si mohli připojit tu soupravu, tamhle zastavím u Šturcu. Ano, Šturc. Tam se říká tamhle ta zarážka. To je koleje, to je Šturc. Tak, my jsme trošičku začít brzdit už. Teďka mimochodem slyšíte ten zvuk těch... To jsou elektrický motory. A to protože používám dynamickou brzdu, respektive elektrodynamickou brzdu. Tak jo, můžeme to zastavit. Jinak brzdění to má úplně luxusní. Tady ty brzdiče jsou parádní. No, tak šop. Paráda, zastavili jsme. Takže teď si tady přehodíme výměnu narovno. Tak, já vám jenom ukážu, kam to najíždíme. Takže si dáme volný pohled F8. Vidíte, tady je naše souprava a my teďka pojedeme přímo takhle rovně. Jo, já nejsem na kameře. A připojíme si tady tu soupravu. Takže já bych vám si to, co jsem si do té soupravy připravil. Takže jsou tu slovenské vozy ZAS, což jsou cisternové neboli kotlové vozy. Pak tu máme ještě české vozy ZAS. A dále tu máme... Tohle už jsou normálně, myslím, Railworksový vozy, které už tady byly, nějaký plošňový, šestiosí. Dále úplně nově přidaný teďka ČSD vozy, VTDR 4. A máme tady naložený dřevo, bedny, dále tu máme společnosti OKD doprava, vozy FALS, což jsou tady ty výsypný. Akorát teďka nejsou naplněný, no nevadí. A dále tu máme ještě ČD, FACCS, což je v podstatě, no není to v podstatě to samé, je to dost jiný, ale prostě v základu vozy na sypký hmoty, jednoduchý jako facka. Tak a poslední už tady máme zase ten samý, ČDVTR, a nakonec jsem si dal, bohužel tady ještě nejsou služební vozy, jakoby DAC, někteří z vás vidí. Zase, teď tady máte obrázek DACu, abyste věděli, co to je služební vůz pro nákladní vlaky. On to není, je to služební vůz, ne? Všichni víte, co teďka myslím. No, takže ten tady máme. Místo toho slovenský Bčko, nějaký starý. Tak, přehodíme si směr. Odbrzdíme. Dáme si takhle pohled z mašiny. A můžeme za to vzít. Co tam dáme za stupeň? Čtvrtý, třetí. Tak. To je paráda tohle, to vidíte? No, asi stejně budu muset stopnout nás nakonec upravit kle, abych viděl, jak daleko od toho ještě jsme. Jinak tamhle vzadu můžete poznávat Pershinga, to už jsem vám tady ukazoval, nebo ne? To je zase jeden z těch modelů, který ještě není dokončený, to znamená, že sice ho tady vidíte, ale je to jenom skin prostě vnější, nemá udělaný ještě stanoviště, ani zvuky, ani ještě nesvítí, jediný co umí je zvednout sběrač a někam odjet. Ale nemůžete s ním jet, může s ním jet jenom jakoby počítač. Jenom tak mimochodem, dneska nejedu aktivitu, dneska jedu naprosto normálně v editoru. A to ze dvou důvodů. Jeden důvod, to je ten důležitější, a to je ten, že bohužel od nainstalování nový... Já se vám omlouvám za tento krátký střih a omlouvám se vám za to, že jsem nebyl tady vidět na té kameře, protože jsem si zase nevšiml, kolik mám procent baterie. Takže jsem ji musel připojit na kabel, no doufám, že vám to netrhá srdce. Já myslím, že určitě ne. Takže dokonce si i pamatuju, u čeho jsem skončil, pojedal jsem o těch důvodech. Takže ten důležitější je, že od nainstalování týhle mapy, se to je té nový části mapy, mi ta hra prostě padá.
prostě padá, pokaždý, když jedu prostě tady tu trať teďka, tak mi to vždycky někde spadne, když jedu aktivitu, nevím čím to je. Ono není ani jistý, jestli mi to nespadne i v tomhle editoru, ale budu se modlit, že ne, zatím jsem to zkoušel a fungovalo to normálně. A my už bychom měli pomalinku, tohle bude ukázkový zastavení, to ještě můžeme trošku přidat. Tak, máme to připojeno, jen zkontroluji, zapojíme šroubov, to je spojený, no to není spojený. Jo, teď jsme spojili šroubovku. Tak, to znamená, že už máme celý vlak takhle propojený. No a nám nezbývá nic jiného, než už tady jenom prohodit směr, říct si o signál a postavit si vlakovou cestu, to znamená, tady to přehodíme a už bychom měli mít postaveno až do cíle, takže a to můžeme pomalinku vzít. Taky pěkná houkačka. Nepatří mezi ty nejoblíbenější moje, ale řekněme, že je to celkem pěkné. Tak jo. Jedeme. Teď udělám ještě jednu takovou věc, kterou jsem udělal asi předtím, ale podívám se, jestli náhodou nemáme... jestli náhodou nemáme u nějakého vozu utaženou ruční brzdu. Super, nemáme. Takže za to vezmem. Na návěště nám svítí 40 a volno, to je žlutá, tady ta spodní, to znamená, že můžeme jet 40 přes výhybky a přes výměny a tady to volno, to volno prostě, no, že na dalším návěstidle bude volno. Nepovýstra, to je taky možnost. Takže, teďka můžeme tedy 40, to máme ještě velkou rezervu, co za to můžeme vzít a bude to v pohodě. No a ten druhý důvod je, že jak vidíte, já tady s váma pořád tak kecám a tak a ty aktivity jsou udělané na čas, to znamená, že teďka mám neomezeně času a můžu tady s váma klidně kecat. A já jsem si zase zapomněl zapomenout stopky, zase, takže si je spustím teďka a pak se podívám na kameru, jak dlouho jsem natáčel. No mi to tady sice píše, jenom že jak jsem to vypnul, tak teďka jediný co vím je, že natáčím 3 minuty, no a to mi fakt moc neporadí. Takže... už tam bude těch 40, no tak trošku přidáme. Šup, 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 šup. Jinak ještě lokomotivy další, které měly volant, tak to byly Bardotky, tedy zamračené, 749. Já zase nevím přesně, který řady, abych zase nekecal, vím, že to ještě měli Brilovci, měli to Kocouři, ty to do dneška mají. Jsme projeli celou soupravou, ještě ne. Tak, už se právě souplo, takže to můžeme vzít. A jenom si všiml, tak tam byl ten kulatý rychlostník. Možná když budu tady, tak ho ještě uvidíte. Vidíte? Tady máte hrnaty a pod tím je kulatej. Takže my musíme jít tady podle těch kulatejch. To znamená 90. No tak to můžeme zrychlit. A jenom teprve 50. je v pohodě. Tak. Teď se můžete kochat krásnou přírodou nově dodělané části mapy. Paráda. Tak, trošku za to teda vememe, jak si můžete šinout, má to 15, tak to nevidíte, 15 stupňů má ten volant, takže máte spoustu možností. A jinak ta mašina má maximálně, a ono to tady se bude někde napsané, myslím, že to má mít maximálně 90, ta lokomotiva, ale samotná samozřejmě bez nákladů dá víc, že jo. Ale pojem vězi předpisuje, teda pokud se mi to podaří, no a zase se zadívám tady do kamery, budu s váma kecat a najednou už tam budu mít stovku, jo. No a pojďte se, už tady mám 81, to schodíme, jsme teďka měli z kopečka snad, no, tak se trošku přidáme. Paráda. Trošku zahoukáme, aby se vyplašil zvěř a pozor, vidíte to, už jdeme 87, to schodíme. To se tady asi rozsvítil, abychom trošku něco viděli, abyste vy něco viděli, já to vidím v pohodě, nevím jak to vidíte vy. Můžete si zaposlouchat do zvuk této úžasné lokomotivy. Očekávají 80, no tak to bude pro nás asi méně co. No uvidíme kolik bude na dalším rychlostníku. Tady tu část trati si ještě úplně nepamatuju, sice jsem ji už párkrát projel, ale zase ne tolikrát, že by se mi vydala do paměti. Takže občas možná něco projedu nebo tak, v pohodě.
to není na ostro, takže cajko. Teda jako je to na ostro, jakože natáčím, ale jinak je to v pohodě celkem. Takže na návěstí tady máme volno, tady bylo okolo těch 80, to jsem přesně čekal. Ale nespomalil jsem. Super. Co rozsvítíme na pult, jsme viděli, doufám, že tam... No, štve, že i když to má reflektor, ta lokomotiva, tak v tom Railworksu svítí strašně málo. A to já tady mám ještě rozsvícenou lampu, to znamená, že já to vidím úplně tmavě. Já vidím prostě jenom to staroviště a kousek těch kolejí stříbrně se odrážejících, no. Nevadí. Hele, zastávka, tak zastavíme, ne? Pro výstup nás cestujících. Na konci máme jeden vůz, můžou se klidně nastoupit. Ne. Tam by neměli nastupovat. Nevadí. Teďka jedeme po takovým jednom z nejhezčích částí tady té trati teďka. Takový to úplně sešup dolů prostě jakoby. No, sešup dolů, my jsme měli brzdit. A ještě takhle si to vybetonovaný, to je úplně zajímavě udělané, bych řekl. Určitě to je dělání. Nebo takhle, zase ta část trati je smyšlená, ale ty části, podle kterých se to dělalo, neznamená jakoby, že když je smyšlená, že někdy, že tam nejsou použitý části skutečných tratí. Jenomže prostě ty stanice, které tady jsou, ve skutečnosti neexistují a už vůbec na sebe nenavazují tak, jak by měly. Například je tady Brod, jenom, ve skutečnosti je to český Brod, že jo. Nebo je tady třeba Vlkov, což... Já znám, tak klidně můžu pojít do jízdního řádu, jestli nějaký Vlkov existuje, jo? Schválně. Ale myslím si, že u nás žádný Vlkov neexistuje. Vlkov, to zní spíš rusky. Vlkov! Lalala, budeme stavat, takže... A dobrý, dotržujeme maximální polednou rychlost, tady v pohodě. Počkej, už jsem, a tady jsem UV. A pozor, jdeme 80. 81 dokonce! No, super. Vlkovice, Vlkovec. No, to víte, že jo. Vlkov samotný neexistuje, existuje pouze Vlkov nad Lužnicí a Vlkov u Tišnova. Takže, smyšlená stanice. Počkej, my se jedeme nějak moc rychle. Trošku zbrzdíme. Jenom teda ještě se dostaneme k malinkému popisu té lokomotivy, ještě se vám neřekl tak nějak úplně všechno. Takže jsem zpět, omlouvám se, že jsem se musel přerušit, ale samozřejmě Railworks mi spadnul. Úžasné, takže je to potvrzené, padá mi to i v editoru, jsem pěkně naštvaný. No, co se dá dělat, tak jsem to spustil znova a budu se modlit, že mi to vydrží do konce videa, protože už zbývá fakt jenom kousíček a teď už mě to vážně naštvalo. Takže to musíme znovu rozjet. Já už to rozjíždím, jak vidíte. Tak, skončil jsem u té lokomotivy. Takže, jak si můžete všimnout, tato lokomotiva má také zabezpečovací systém SIFA. Co tady vidíte, tady je napsaný na velkém displeji SIFA, vole. No, to tam není. Tady je SIFA on-off, to tlačítko. Jo, a tady mi to napíše, please, no prostě zastavte vlak a pak teprve můžete zapnout SIFU. Já jsem to teda ještě nikdy neskoušel, takže až... Upřímně, jsem tu SIFU jakoby nikdy nezapínal, jsem vždycky zapnul za jízdy a pak jsem na to zapomněl, že to chci vlastně vyzkoušet. Takže mělo by to fungovat stejně jako na všech ostatních lokomotivách, prostě. Měl by vás to upozorňovat, když jedete proti návěsti stůj, měl byste pravidelně mačkat to bělostné tlačítko. Takže uvidíme, ještě to vyzkoušíme, až dojedem. Dále, tohle lokomotiva je teda dieselelektrická, jak jsem říkal, tím pádem může mít dynamickou brzdu. Víte, dynamic brake, to je elektrodynamickou brzdu. A já bych měl zpomalovat. A samozřejmě, když takhle brzdíte tou vzduchovou, což je vlaková brzda vlastně jakoby. Ne, tady jenom 60, tady dokonce můžu jenom na 60, tak to je super. Žlutá s čárkou dole, 60. Jo? Tak. No, to už zase jedu moc pomalinku. Tak jak říkám, když takhle, ty jsou ve skutečnosti opravdu spojený, to je 100%, že když takhle hýbáte s jednou, tak se zároveň hýbe i ta druhá, ale když chcete používat samotnou dynamickou brzdu, tak to samozřejmě jde.
takže vždycky automaticky, když brzdíte vlakovou, tak se vám hýbe i ta dynamická, a to je z důvodu toho, že prostě jakoby brzdíte vlakovou a ta dynamická vám zároveň ještě brzdí lokomotivu, protože by bylo dost pitomý, kdyby vám brzdili jenom vozy, že jo, protože zrovna tady ta lokomotiva je jedna z těch těžších. Takže kdyby vám ty vozy měly brzdit i tu lokomotivu, tak by to možná nemuselo dopadnout úplně dobře. A pak je tady samozřejmě ještě zvlášť, se to jmenuje engine brake, ale je to teda v překladu lokomotivní brzda, takže ta brzdí zase jenom lokomotivu, ale máme tu přejezd, jenom jsme zabezpečili, takže musíme je zahoukat. Ale je mnohem účinnější ta dynamická, jo? Když prostě vezmete za tu dynamickou, tak ta mašina vám samotná zastaví skoro na místě, zatímco když používáte tu lokomotivní vzduchovou, tak to chvilku trvá, než jako mu to dojde, jakože jo, já bych měl vlastně začít brzdit. Možná to tak ve skutečnosti není, ale tady v RealWorksu to tak funguje. Dál už nevím, co bych k tomu pověděl, řekl jsem maximální rychlost, říkám nějaký úplně detailní parametry po motoru a tak to vám asi neřeknu. Nic vám můžu říct, že je to teda opravdu velká kráva, tady tam dokonce se můžete na ten motor i podívat. To bude nějaký 12 válec. Možná i víc, možná míň. Ale tak nějak kolo se to bude pohybovat. Jo, já vím, že se na tohle video budou dělat i lidi, kteří tomu rozumí asi víc na této lokomotivě, takže mi to tam když tak můžete napsat. A my už se pomalinku blížíme do konečné stanice, takže já ještě rychle přemýšlím, co bych vám tady k tomu všemu řekl. Asi už nic. Bude to asi pro dnešek všechno. Zkusíme ještě tu Sifu teda. Jenom na tu Sifu je tady to černý tlačítko. Vidíte, Sifa 10. To je tím je jakoby znova vlastně tu Sifu to... Něco myslím. Že prostě když vás vyzve k tomu, abyste to zmáčkli, to zmáčknete tím Sifa 10 a ona vám zase počítá těch dalších, já nevím, 15-20 sekund. Do dalšího zmáčknutí. No, ale dokonce chytrý autíčko tady stojí. A... Autobus Karosa tam na nás čekal. Super. Takže, teď bychom měli mít výhybky naházený správně. Já se ještě překontroluji, že to máme opravdu správně. My jsme nevlítli do nějakého vlaku. No, snad bychom to teda měli mít dobře. Ano, jdeme správnou rychlostí 40. 41, takže trošičku zpomalíme, tak. Vždycky jak slyšíte tady ty ventilátory, tak to jsou právě ventilátory toho elektrických elektromotorů. Vlastně když používáte tu dynamickou brzdu, tak doufám, že jak funguje elektrodynamická brzda, nevím, jestli jsem vám to vysvětloval. A když používáte elektrodynamickou brzdu, tak v podstatě brzdíte těma elektromotorama, který pohánějí přímo kola. A jediný, co uděláte je, že vlastně, logicky, když máte motor a pustíte do něj proud, tak ten motor se točí, že ano, no, ale ono to funguje také i obráceně. Když roztočíte motor, on vám vyrábí elektřinu. A když k tomu motoru připojíte nějaký spotřebič, v tomto případě to bude nějaký velký odporník, nebo kondenzátor, ve kterém se ta elektřina bude schromažďovat, tak vlastně když spotřebováváte tu elektřinu jakoby z toho, jak jedete, tak tím brzdíte. A vlastně to ovládáte tady tou pákou. Ve chvíli, kdy s tím pohnete, tak se to prohodí a motory začnou vyrábět elektřinu a ta se začne někde schromažďovat a tím pádem se to začne brzdit. Tak. Elektrické lokomotivy mají k tomu ještě takovou speciální vlastnost, ne všechny a ne všude to funguje, říká se tomu rekuperace, a ty ještě k tomu, nejenom že ji umějí skladovat, respektive ji prostě dát pryč, tak ji umějí posílat zpátky do trolejí. To už jsem říkal, že tomu říká rekuperace. No a tím pádem vlastně jsou ještě ekologický, protože vlastně spotřebují elektřinu na to, aby se rozjeli, a pak když brzdějí, tak tu elektřinu zase do toho trolejového vedení vracej a další lokomotiva to spotřebuje. Jednoduchý jako facka. V Německu už to snad funguje všude, u nás to funguje jenom na některých, na většině tratí se střídavinou a na některých tratích se stejnosměrem. Tak. To bylo snad všechno. Už tady jenom teda dojedem. Ten náklad, já myslím, že už jsme určitě za návěstidlem. Jo, to je tohle, takže už to můžeme zastavit. Tak. Brzdíme. Hop. A tak dlouhý ten náklad zase není, aby si to brzdil půl hodiny, prosím tě.
trošku přidáme dynamiky. Tak. Super. Takže já jsem zpátky, zase, hady, co se mi stalo, zase to spadlo, samozřejmě, ale naštěstí už jsme dojeli do konce, takže už to nemusím nějak vracet nebo něco takovýho, a našel jsem si tady, prosím, mám odstavenou ještě jednoho Ragulina, to je myslím zase ještě úplně jiný, nebo je to možná ten samý, ze kterým jsme jeli, teď si nejsem jistý. A jdeme vyzkoušet tu Sifu, já jsem to slíbil, takže... funguje perfektně, takže odbrožděno máme, já si jenom postavím. To bude velmi zajímavé. Já tady mám postaveno... super, mám postaveno na train, tak se to můžeme vzít. Výstražně zaloukáme. A jedem! No, jako zapnutá. Jsem zvědavý, kde mě to bude upozorňovat. Tamhle máme na... A když už tohle to bude konec videa, teďka já venku jsem na pravý vlak. A když tohle to už budu končit za chvilku, tak mám pro vás napříště takové jaksi hlasování, protože příští díl asi zcela určitě budu odvíjet. A pozor, už mě vyzvala, teďka sice nehoukala, ale zasvítilo mi to, takže asi jsem pochopil, že to mám zmáčknout. Napříště takové hlasování do komentářů, protože tahle mapa už s tím vážně začíná docela štvát. To znamená, že dokud se mi to nepodaří nějak spravit, tak bych asi jezdil za tím jiný tratě. No, to zase tak vadit nebude, protože tahle trať prostě už jste ji teďka viděli celou vlastně, víte, jak to vypadá, viděli jste naše český návěstidla, jak to funguje, rychlostníky, a zase se můžeme trošičku odsunout do zahraničí, aby jsme viděli. Takže, mám pro vás hlasování ICE3, potom nějaký ten obrovský diesel americký, a nebo 150-151, to znamená krysu, respektive banán. Jo, takže ten z těchto tří věcí, který bude mít nejvíc hlasování, tak to bude v příštím díle. Jenom teda musíte počítat s tím, že to asi bude z nějaký německý tratě. Teda samozřejmě, pokud pojedeme tu Ameriku, tak pojedeme Ameriku, že jo, nepojedeme prostě Ameriku po německý trati, když Amerika má pro své mašiny z vlastní tratě. Vidíte, jak rychle to brzdí? A on to schválně ukáže, jo. Rozjedeme se na nějakou rychlost, dám tam dynamiku naplno a uvidíte, jak rychle nám to zastaví, jo. Takže teď už máme jenom takový posunovací konec prostě, nevím, co bych vám víc ukázal. Takže mějte se hezky, já vám děkuju za to, že jste se koukli na další díl tohohle úžasného simulátoru. Žífa, voli, no ale tak jako jenom svítíš, já bych byl rád, kdyby si i na mě něco zařvala. Nevadí. Připomínám teda hlasování na příště, Krysa 151, nějaká americká mašina, a nebo ICE3, jo? Takže teď to trošičku rozpálíme tady. Prase jsem se mi rozsvítil ty světla. Maximálně rychlost 65, dobře, nebudeme to přehlásit. Schválně, Sifa svítí. Svítí. A... jasný, hej, to je dobrý, to se budu zapínat, to je sranda. Tak jo, koukejte, jedeme 66. A teď si pojďte, já dám dynamiku naplno. Stojí to skoro na místě. Jo, a teď si pojďte, tam dám tu vzduchovou. I ze 4 km to trvalo zastavit skoro díl než těch 60 na tu dynamiku. No a nevadí, takže ještě jednou dělám děkuju, zanechte určitě nějaký like, zanechte samozřejmě komentář na to, co teda chcete do příštího dílu, protože to bude důležitý. Já mezi tím určitě budu natáčet ještě další hry, takže se těšte do série Jednohubek. A píše jsem přemýšlel, že bych otevřel jednu sérii, ale to ještě uvidím, takže mějte se hezky a čau čau!